Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se podíváme na nástroj, který se jmenuje Perplexity a snaží se o to zakomponovat velké jazykové modely do vyhledávače. Dlouhou dobu byl Google naprosto jedničkou ve vyhledávání a velmi pravděpodobně tomu tak bude i v nejbližších letech. Nicméně Perplexity přináší něco úplně nového, nový druh zážitků do vyhledávání. Funguje to tak, že se můžeme zeptat na cokoliv, následně díky tomu, že Perplexity má poměrně povedený index, tak nám rychle najde různé zdroje a následně nám ty zdroje prožené skrz velký jazykový model, který nám je shrne. Na čem si Perplexity zakládá, je to, že nám ukazuje zdroje, odkud čerpala. Takže když jsme tady na domovské obrazovce, můžeme se samozřejmě zeptat na cokoliv, můžeme si změnit i fokus, to znamená, jestli chceme prohledávat celý internet, jestli chceme používat Wolfram Alpha, to znamená, chceme něco počítat, chceme se podívat na nějaké zajímavé YouTube videa, nebo chceme třeba vyhledávat něco v diskuzi. Tak pokud bychom zkusili třeba YouTube a zeptáme se, is there any channel with name sharing with people that discusses AI investment and other interesting ideas. A pošleme to do Perplexity a podíváme se, co nám najde. Tak a vidíme, že bohužel náš kanál nenašel, nicméně nabízí nám jiné kanály. Nicméně to je způsob, jak to funguje, potom máme vždy zdroje. Já jsem si s tím hrál, takže jsem zkoušel například otázku, kolik akcí vytváří většinu růstu v marketu. Bohužel, i když jsem vybral Academic, tak nebyl úplně schopný mi na tu otázku odpovědět, ale když to vezme, no, proč se na to vůbec ptám, je to z toho důvodu, že často ten zisk je zkreslený a většinou posunutý hodně doleva. To znamená, pár akcí z celého trhu přinese, dejme tomu, 70-80% zisku celého akciového trhu. A ostatní jsou buď průměrné, nebo podprůměrné a přináší naopak propad. Potom jsem se ptal, jak je návratnost indexu S&P 500 distribuována mezi jeho jednotlivé akcie. A tady si myslím, že to odpovědělo velmi pěkně. Odcitovalo nám to všechny zdroje a říká nám, že vlastně ta distribuce má jakýsi levý ocas tady v přímém překladu. To znamená, že ta distribuce, jak jsme si řekli, že prostě pár akcí je zodpovědných za maximální růst toho indexu. A potom tady mluví o Gaussové pravděpodobnosti a že díky tomu můžeme spočítat to rozložení, kde vlastně budou akcie. Co to pro nás znamená? Prakticky to pro nás znamená to, že když bychom nakupovali jenom jednotlivé akcie z indexu S&P 500, tak se nemusíme trefit do těch, které přinesou největší zisk a ve výsledku můžeme díky tomu mít nižší zhodnocení, než má celý index S&P 500. Potom jsem se ptal, kolik fondů je horších než S&P 500 a tady zase existuje spoustu studií a říká nám to, že velké množství aktivně spravovaných fondů doručuje horší návratnost než index S&P 500. A potom samozřejmě můžeme jít přímo po těch zdrojích. Vidíme, že to je PDF, můžeme si to otevřít a můžeme se podívat, jak to vlastně vypadá
ty data. Samozřejmě Perplexity umí číst i CSV, PDF a tak dále, ale to je něco, na co jsme zvyklí z chat GPT. Takže takto to funguje, má to samozřejmě pro verzi, nicméně tato verze je zdarma, takže si ji může kdokoliv vyzkoušet a po dlouhé době je to takový závan novostí do toho, jak by vyhledávání mohlo vypadat. Když si vezmeme vyhledávání v rámci Google, tak to nám vždycky zobrazuje spoustu reklam, spoustu odkazů, kdežto tady nic takového není, protože on nám vlastně projde všechny ty vyhledané odkazy a shrne nám je. A my když chceme si to dohledat, tak se můžeme potom na ty další odkazy podívat a podle toho to zjistit. Takže za mě Perplexity, úžasný nápad a je to rozhodně téma, které se vyplatí sledovat, protože to může být budoucnost vyhledávání s využitím velkých jazykových modelů. Jednoduše řečeno to potom funguje tak, jako když přijdete za někým, kdo je velmi moudrý a zeptáte se ho a on chápe ten kontext situace, může vás znát a díky tomu vám dá tu odpověď, kterou potřebujete nebo která je pro vás nejvíc prospěšná, než aby vy jste museli dělat analýzu dat a všechno si to vytahovat a číst, tak to za vás udělá ten velký jazykový model. Takže tak a budu se na vás těšit zase příště.